Se rodiny neměly bát oslovit ta zařízení. Neměli by se bát zvednout telefon, zeptat se, jak to vypadá s kapacitou, jak to vypadá v domově a neměli by se bát přijet se podívat k nám na prohlídku. Krásný den, posloucháte Senior Life podcast. Moje jméno je Magda Volná a dneska se budeme bavit o tom, jaká je úloha sociálního pracovníka v domově pro seniory. Mým hostem je sociální pracovnice Denisa Granátová. Ahoj Deniso. Ahoj Magdi. Vítám tě u nás v podcastu Senior Life. Ty jsi odbornice a zároveň styčný důstojník pro komunikaci mezi rodinou a domovem pro seniory. Co vlastně obnáší práce sociálního pracovníka a jaká je tvoje role v domově? Tak ty už to trošičku nakousla, takový ten styčný důstojník domova. Já a sociální pracovník obecně v domově pro seniory bývá takovým tím prvním kontaktem, na které se rodiny obrací, zjišťují informace o tom domově, o tom, jaký je proces přijetí, jaká je volná kapacita, takže se primárně jedná hodně o ten prvotní kontakt ohledně té žádosti. Dále za sociálním pracovníkem jde nějaká administrativa, co se týče od právě přijetí žádosti až úplně po ukončení smluv, ukončení toho pobytu u nás v domově, různá komunikace s úřady a v neposlední řadě pak samozřejmě nějaké i aktivity s klienty, kdy se na tom podílím v rámci jako aktivizačních pracovníků u nás v domově. Kdy pro rodinu nebo pro samotného seniora vlastně nastává ten správný čas řešit odchod nebo vůbec uvažovat nad otázkou přijetí do domova pro seniory? Ono obecně se setkáváme hlavně s tím, kdy nás rodiny kontaktují ve chvíli, kdy už nezvládají tu péči doma, už nejsou schopni to zajistit, jak oni, ta rodina, tak i nějaká třeba pečovatelská služba domácí péče a už potřebují prostě 24hodinovou péči zajistit a v tu chvíli vlastně řeší, kam s tím svým rodičem, prarodičem a hledají to nejvhodnější místo, kam by ho mohli jako umístit. A nejčastěji teda přichází k vám, když se stane, dejme tomu, nějaké neštěstí nebo nějaká životní změna? Ono v praxi to tak bývá, že vlastně hledají až opravdu ve chvíli, kdy se třeba tomu jejich rodiči stane nějaký úraz, nějaká příhoda, oni se dostanou do nemocnice a tam zazní verdikt, že jim doporučuji vlastně hledat nějakou pobytovou službu, tak v tu chvíli začnou hledat ten domov. Ideálně samozřejmě ta situace, máme nějakou návaznost sociálních služeb, kdy klienti soběstační, kteří můžou žít v tom svém domácím prostředí, tak mají nějaké domácí péče, právě třeba pečovatelskou službu, nebo jsou tam nějaké týdenní stacionáře a podobně. A vlastně ty služby na sebe navazují a ta pobytová by měla být vlastně až jednou z těch posledních služeb, kdy už ten klient potřebuje zajistit tu 24hodinovou péči. Když už rodina teda uslyší ten verdikt, nebo já jako senior to na sobě cítím a rozhodnu se jít do domova, podle čeho bych měla vybírat ten domov? Tak mě vždycky, když rodiny kontaktují, tak říkají, my chceme najít domov, který je hezký, kde je hezké prostředí, kde se budou mít dobře, kde budou mít prostě aktivity a budou se tam cítit jako doma. Takže to si myslím, že je takovej ten první bod, kdy chtějí, aby prostě šli z toho svého domácího prostředí do prostředí, které je také domácké. Není to, můžou si tam vzít sebou vlastně svoje věci, kterým si vyzdobí ten svůj pokoj a opravdu se tam cítí jako doma. A pak bývá to také lokalita, chtějí být blízko tomu svému mamince, tatínkovi, takže chtějí být prostě blízko, aby mohli dojíždět na návštěvy, takže určitě to ta lokalita. A pak záleží na tom zdravotním stavu. Pokud je to klient soběstačný, který potřebuje jenom nějakou určitou dopomoc, tak volí právě třeba domov pro seniory, kdy my i máme v rámci domova pro seniory apartmány, kde mají samostatnou kuchyňku a je tam vyžadována ta větší soběstačnost, anebo pak třeba volí právě zvláštní režim, kde je to zase o tom, že ty klienti už mají nějakou diagnózu, pod kterou vlastně spadají pod ten zvláštní režim. Kdo rozhoduje, jestli má ten klient jít do domova s tou jinou péčí, anebo do toho klasického domova? Případně, jak jsi zmiňovala ty apartmány, představuji si to tak, že mohou jít i manželé
A dokonce jsem někde dočetla, že tam mohou mít i zvířátko. Je to tak? V podstatě, když bychom se vrátili malinko na začátek, jak rozdělujeme u nás tu službu, tak máme tedy domov pro seniory a domov se zvláštním režimem, kdy v rámci domova pro seniory právě nám tam spadají ty apartmány. Jak si správně uvedla, tak ty apartmány, ta myšlenka byla hodně i pro právě ty manželské páry, které nám přichází z toho domácího prostředí. Vesměs jsou to poměrně soběstační klienti a ty tam můžou mít právě i ty domácí mazlíčky. Je to zase po nějaké vzájemné dohodě se mnou a se zařízením našeho domova, aby byla zajištěná péče i o ty jejich domácí mazlíčky. Ale ta možnost tady je. A pak v rámci těch zařízení máme ještě tedy domov se zvláštním režimem a tam nám právě spadají klienti s demencí, s Alzheimerem, s jinými, jako s různými typy demence. A v čem je rozdíl v té péči, jak zmiňuješ teda ty různé typy, oproti tomu klasickému režimu a tomu zvláštnímu režimu? Ono v podstatě ten režim toho domova v rámci toho zvláštního režimu ti klienti vyžadují možná malinko třeba intenzivnější péči a řekla bych, že tam je primárně více jako individuální ta péče, protože každý ten klient je v nějakém stádiu v rámci té své diagnózy a k tomu prostě přistupujeme velmi jako individuálně. A napadá tě nějaký příběh nějaké rodiny, která chtěla, bojovala třeba konkrétně, jak jsi zmiňovala, to s Alzheimerem, nebo měla Parkinsona, nebo nějaké jiné onemocnění, nějaký člen rodiny, a nebyla si jistá, jestli jít do toho speciálního režimu, ale třeba na základě nějakého pohovoru nebo doporučení od specialistů se tak rozhodla, nebo obráceně? Mm-hmm. Ono to je docela často se s tím setkávám, že vlastně ty rodiny úplně nevědí, jestli mají vlastně podávat žádost do domova pro seniory nebo do domova se zvláštním režimem a velmi často si opravdu nechají poradit. U nás vlastně ty žádosti schvalují se na zdravotním úseku a tam přijde vlastně ten verdikt, to doporučení, kam by ten klient měl být zařazen, aby tam byla poskytována opravdu kvalitní péče. A já pak vlastně komunikuju s těmi rodinami, volám jim, že ta žádost je schválena a na jaký typ toho zařízení je ta žádost schválena. A zpravidla ty rodiny si opravdu nechají poradit, protože chtějí prostě kvalitní péči pro ty své rodiče, prarodiče. A jak to funguje? Já už se teda pro vás rozhodnu, líbí se mi to zařízení, mám si podat jenom žádost? Mm-hmm. V podstatě ten proces je většinou takový, že mě někdo z rodiny kontaktuje, buď to po telefonu nebo e-mailu. Máme také rezervační systém na webových stránkách, kde si přímo ta rodina může zarezervovat nějaký čas prohlídky a přijet se za námi podívat. Ty prohlídky určitě umožňujeme, kdy buď to já nebo manažerka domova, tedy tu rodinu provedeme po domově, řekneme si vlastně, jak to u nás v domově chodí, jaké služby nabízíme, co od nás mohou očekávat, jaká je možnost toho přijetí, jak to vypadá s volnou kapacitou a další informace. Bývá zvykem velmi často, že rodiny přijíždějí opakovaně se podívat k nám do domova. Nejprve třeba jezdí sami, jenom jako rodina, následně tam berou toho žadatele, toho svého prarodiče, rodiče, kterého se to týká, aby se u nás podíval, jak to tam vypadá. Takže ty prohlídky jsou možné samozřejmě i opakovaně a následně vlastně se podává potom ta žádost. A mohla bych seniora umístit k vám třeba dočasně, jenom tak na zkoušku, na 3 měsíce, na půl roku? Ano, v podstatě v tuhle chvíli my třeba odlehčovací služby neposkytujeme. Je to u nás dělané tak, že zpravidla ty klienti, kteří se k nám dostávají, už tam jako zůstávají na trvalo, respektive pokud se jim třeba zlepšuje zdravotní stav, tak pak nám třeba i odchází zpět do domu, do domácího prostředí. My máme nastavené smlouvy tak, že jsou možné vlastně kdykoliv jako ukončit. Takže není to tak, že není ta praxe taková, že by mi teď chodili klienti jako na zkušenou, ale vždy mají vlastně možnost tu smlouvu ukončit a vrátit se zpátky jako domů. Není to tak, že bychom si toho klienta tam už drželi, už ho nikdy nepustili domů nebo do jiné služby třeba. Zmiňuješ, když se někomu zlepšuje zdravotní stav, co obráceně? Když nastoupí někdo do toho běžného režimu
ale bohužel s časem a s věkem mu přijdou nějaké další onemocnění. Co se následuje, nebo co se děje dál? Když nám nastoupí klient do apartmánu a postupně se mu třeba začne zhoršovat zdravotní stav, tak je možný přesun vlastně potom do domov pro seniory a případně, když pak dále to postupuje, může se objevit třeba nějaký typ té demence, tak se může potom přesunout na ten zvláštní režim. A vlastně role sociálního pracovníka ve chvíli, kdy projdu veškerým tím procesem, mám již maminku, tatínka u vás umístěného, tak jaký je vlastně kontakt následný s tou rodinou? Existuje nějaký kontakt s tím sociálním pracovníkem, nebo po umístění je ten senior v domově a tím jako ta vazba končí? A tím to nekončí, vlastně tím přijetím to vždycky všechno začíná. A já jsem zpravidla ten člověk, který přivítá toho klienta u nás v domově, když k nám nastupuje, i rodinu. Přebírám si toho klienta s tím, že řešíme v tu chvíli nějakou administrativu a podobně. Následně se ke mně připojují kolegové, aby se seznámili, jak ta rodina, tak ten daný klient s tím naším pracovním týmem, aby věděli, koho tam budou potkávat, u koho mohou získat vlastně informace. A já toho klienta přijmu, samozřejmě vyřeším nějakou administrativu, předávám klienta svým kolegům, ale tím to pro mě nekončí. My se jako dál potkáváme na tom domově, dál řešíme to, co je potřeba řešit. Zpravidla nějaké administrativní záležitosti od, přepisu trvalého pobytu k nám na domov, přes nějaké vyřizování pošty a dalších jako věcí. Je to vždycky záleží strašně individuálně na tom, co si ta rodina potřebuje řešit, ale jsem tam pro ně jako nápomocná v rámci té administrativy, v rámci nějaké komunikace, cokoliv je potřeba vyřešit. I oni, když mají nějaké dotazy na náš domov, co jak funguje, než se vlastně rozkoukají u nás. Takže je to taková ta komunikace a administrativa a pak je to o těch nějakých aktivizačních činnostech, kdy vlastně pomáhám našim aktivizačním pracovnicím také nějaké aktivity pro ty klienty vymýšlet a případně vyřizovat a podobně. Čili to není jenom pomyslně myšleno domov, ale reálně všichni obyvatelé domova pro seniory si mohou udělat zde trvalé bydliště, chodím tam pošta, návštěvy a vím, že máte zároveň i kavárnu, kde vlastně můžou ty návštěvy přijímat, mohou k ním do pokojíčku, do apartmánu. Tedy to vypadá reálně jako ten domov i vzhledem k tomu trvalému bydlišti. A nebo si někdo nechává to trvalé bydliště ještě někde jinde? Nechávají si i to trvalé bydliště na tom svém původních adresách, kde byly předtím hlášení. Není to jako povinnost se k nám přehlásit ten trvalý pobyt, ale určitě se snažíme o to, aby ten náš domov byl opravdu jejím domovem novým. Takže určitě tyhle ty možnosti, co se týče té administrativy, přepisu trvalého pobytu mají a i celkově se snažíme, aby se tak u nás cítili jako opravdu v domově a nebylo to jenom jako pobytová služba, ale aby jsme se tam prostě všichni znali a proto k tomu přistupujeme velmi jako individuálně. A málem bych zapomněla ještě zmínit, když jsme si tady před odstartováním podcastu spolu povídali. Vzpomínala si na příběhy lidí, kteří jakožto rodiče dokonce ubytovávají svoje děti. Je to standard, protože mě to vyrazilo doopravdy dech. Spíš bych řekla, že to je stále jako ojedinělé, není to úplně běžné, ale opravdu se jako setkávám i s tím, že vlastně umístění toho žadatele řeší vlastně rodič, že to je rodič dítě, že tedy tím naším klientem je vlastně ještě jako tento dítě, i když dospělé, že jo, je to třeba 40-50 let, starý člověk, který je třeba po nějakém úraze nebo měl nějakou právě příhodu a řeší to ten jeho rodič, ta maminka nebo tatínek, kterému je prostě třeba kolem 80 let a chtějí vlastně zajistit tu kvalitní péči pro ty svoje děti. A nastala někdy situace, kde by třeba tento rodič s tím dítětem se tam ubytovali oba dva? Mám takovou žádost teď i vlastně na vědomí, kdy žádá vlastně rodina pro svoji maminku a pro svého bratra, ale je to takové, bych řekla, ojedinělé, docela není to úplně běžná záležitost.
A co je ještě důležité zmínit? Vzpomínala si, že pomáháš týmu aktivizačních pracovníků. Co to znamená pro naše posluchače? Co si mají pod tím představit? U nás vlastně aktivizační pracovníci zajišťují program pro klienty, ať už jsou to nějaké vyrábění, tvorba, malování, až po nějaké hudební vystoupení, kanisterapie a podobně. Já se teď velmi těším na spolupráci s Tmaňskou základní školou. To je teď taková novinka, kterou jsme u nás na Tmaní rozjeli nebo rozjíždíme, takže na to se moc těším. Nás vlastně každý měsíc navštíví třída ze základní školy a budeme společně tvořit a vyrábět. A to je, si myslím, vždycky pro ty naše seniory takové velké plus. Myslím si, že se na to těší, protože mají rádi ty děti a hezky se to tam, ty mezigenerační setkávání, jako působí to velmi dobře na obě dvě strany, si myslím. A zároveň jsem se i dívala, že nejenom takhle organizujete akce zvenku, ale i interní pro rodiny a samotné klienty. Je to tak? Ano, vlastně teď jsme měli, poslední akce byla takové ukončení léta, takové loučení s létem, tady to jsou většinou nějaké společné grilování, nějaké společné posezení, zase nám někdo přijde zahrát a zaspívat a je to taky ten prostor, kde se prostě potkáme všichni i s těmi rodinami a je to takové jako příjemné posezení a zase si předáme nějaké informace, všichni se potkáme, takže to bývají jako velmi milé akce. Vzpomínáme mnoho krásného, ale zažila si v domově ze své praxe něco, ať už psychicky nebo fyzicky, nebo jakkoliv pro tebe náročného? Tak pro mě obecně náročné je vždycky nějaké zhoršení zdravotního stavu u klientů, u kterých to třeba i nečekáte, jsou více soběstační, jsou na tom dobře a najednou se stane něco, kde se prostě zhorší ten zdravotní stav, tak to mě vždycky jako zabolí. Stejně tak jako jakékoliv úmrtí prostě klienta, odchodu, tak je to jako smutné. Myslím si, že už s tím dneska umíme pracovat, je to aby jsme mohli tuhle práci dělat profesionálně, tak s tím musíme umět pracovat, ale tak vždycky se člověk jako pozastaví a zamyslí se nad tím, že to je jako smutný. Je to i o tom, že vlastně klienti jsou pro tebe víc než klienti, ale je to navazování mezilidských vztahů a i přesah do kamarádství to má? Určitě mám tam, je to hrozně individuální, ne s každým klientem, tak jak je to v běžném životě, s někým si nesednete úplně dobře, ale k někomu si najdete cestu rychleji a blíž, tak stejně tak já to mám s našimi klienty jako v domově. Někdo mě vyhledává častěji, chce si se mnou popovídat, chce si se mnou dát kávu a někdo tu potřebu nemá, takže samozřejmě k některým klientům prostě se ta vazba je silnější, u někoho méně, ale já se za každým tím klientem snažím vidět nejenom toho klienta našeho domova, ale člověka, který nějak prožil svůj život, který má nějaké zkušenosti, které chce předávat dál a se kterým si prostě jako ráda popovídám a vyzjistím prostě i ten jeho život, jaký byl, co má rád a podobně. Vzpomněla by si na nějaký příběh nějakého klienta, rodiny, který ti utkvěl v paměti? Příběh rodiny pro mě, co mě vždycky zahřeje, je, když vidím ty naše manželské páry, které tam prostě společně jsou a žijou spolu třeba 50-60 let a ještě dneska je tam vídám, jdou ruku v ruce spolu na procházku nebo si nakoupit a ten čas tráví společně. Tak to je za mě takové to hezké a pak moc ráda, jako když procházím tím domovem a ty rodiny chodí na návštěvy a teď tam klábosej a je to taká ta fakt rodinná atmosféra, tak na to se hezky kouká, to je jako příjemný. Zaujalo mě, že zmiňuješ, že si jdou nakoupit. Jak to myslíš? Tak jak říkám, naši klienti si jako můžou dojít i mimo areál do krámku, koupit si na co mají chuť. Je to vlastně kousek od zámečku našeho a areálu tu možnost mají, takže když nenajdou to, co hledají u nás třeba v kavárně, tak si můžou jako dojít do krámečku, pokud jsou toho schopní vlastně a umožňuje jim to ten jejich fyzický stav, tak to jako není za nás problém. Což znamená, že je to vlastně ubytování s přesahem zdravotní péče, kde se mohou cítit jako doma a zároveň mohou fungovat jako doma, jestli tomu dobře rozumím.
Určitě. Mohou se jít projít, mohou jít ven, nakoupit si a kdyby se cokoliv stalo, tak mají jistotu, že k ním přijde ta zdravotnická pomoc. Přesně tak. A to je vlastně i ta myšlenka třeba těch apartmánů, o kterých jsme se tady bavili, kde jsou primárně ty soběstačnější klienti, tak není to tak, že by se museli i aktivně účastnit toho našeho programu v domově, pokud nechtějí, nikdo je nenutí, pokud si jdou jako sami se projít kolem, tak prostě mohou a když chtějí se zapojit do programu domova, tak se zapojejí, ale pořád je to o tom, že prostě mohou jít na procházku, mohou si jít nakoupit, ale zároveň jsou tam prostě poskytované ty služby a ta péče, kterou ten daný člověk v tu chvíli jako potřebuje a vyžaduje. Když jsem byla u vás domově na návštěvě, tak jsem si všimla, že seniori mají takové náramky kvůli přivolání pomoci. A ve chvíli, kdy půjdou, jaký to má dosah? Když půjdu, nevím, do toho krámu si nakoupit, dokážu si přivolat tu pomoc, nebo už je to hodně daleko? Je to v rámci toho areálu našeho. A kdyby se něco stalo na té cestě, tak my jsme vždycky jako s klienty domluvení, že oni nám řeknou, že třeba odcházejí, aby jsme jako věděli. Takže jako máme takovou tu informační linku toho, že oni řeknou, ať už nám na recepci, tak vždycky o nich někdo ví, že se jdou projít a podobně, ale zároveň ty klienti jako nevyžadují nějaké dlouhé procházky v tom smyslu, že by nám odešli na x kilometrů daleko. Takže spíš je to v rámci většinou i toho areálu a toho místa kolem toho areálu. A často asi chodí ve skupinkách. Přesně tak. A pak je to i o tom, že ty klienti, kteří třeba nemohou jít sami, ale chtějí, tak o to jsou tam třeba ty aktivizační pracovnice, které vezmou ve skupince a jdou ve vícero lidech prostě se projít, nebo i do toho krámu a podobně. Já bych chtěla poprosit o nějakou závěrečnou myšlenku, kterou by si měli posluchači tohoto podcastu na závěr vlastně odnést. Tak já si myslím, že by se rodiny neměly bát oslovit ta zařízení. Neměly by se bát zvednout telefon, zeptat se, jak to vypadá s kapacitou, jak to vypadá v domově a neměly by se bát přijet se podívat k nám na prohlídku, aby opravdu vyzjistili a na ten svůj pohled na ten domov se ujistili, že to je takové zařízení, které hledají a nebát se nás oslovit a nebát se toho, že ty sociální služby jsou furt stejné, jako byly v minulosti, ale že se to opravdu vyvíjí a že ten individuální přístup k těm klientům tady u nás je. Což mi nahrává úplně teda ještě jednu poslední, protože jsi zmínila stud a to je věc, na kterou se nesmí zapomenout a proto ji musím doplnit. Převládá v praxi stále stud lidí, že uvažují nad myšlenkou, kdyby rodinného příslušníka umístili do domova? Určitě, to je v podstatě asi v každé mé komunikaci s rodinou. Rodina zmíní, my se jako bojíme tu naší maminku, tatínka někam dát. My bychom hrozně chtěli se o ně starat doma, ale už to prostě nezvládáme, už nám to něco neumožňuje, už ten zdravotní stav je třeba takový, že to opravdu nejsme schopni zabezpečit. A je to strach i z pohledu okolí na ně? Tak to nevím, to bychom se museli jako zeptat přímo jich, ale myslím si, že to je takový ten strach o to i ta forma toho, že oni ty rodiče se o ně starali jako o své děti a oni jim to chtějí samozřejmě vrátit, chtějí se o ně hezky dobře postarat, ale zároveň už je tam nějaká překážka, kdy to nezvládají, tak mají samozřejmě strach dát toho svého rodiče, prarodiče někoho, koho vůbec neznají. Takže to jako naprosto chápu, ale myslím si, že když právě přijdou k nám do domova se podívat a zjistí, jak to tam funguje, takže ty obavy jako mohou odpadnout, takže jako můžou s čistým svědomím si říct, že pro toho svého rodiče, prarodiče prostě dělají maximum a hledají prostě to nejlepší a nejkvalitnější. Nenko, já ti moc krát děkuji za rozhovor. Mým hostem byla sociální pracovnice Denisa Granátová a pokud byste se chtěli dozvědět více o domově pro seniory, anebo máte jakoukoliv další otázku ohledně práce sociálního pracovníka, můžete ji kontaktovat na e-mailu denisa.granátová@senlife.cz. Moc vám děkuji a přeji krásný den. Nezapomeňte nás sdílet a sledovat. Každý měsíc vychází nový díl podcastu Senior Life. Jsme na všech podcastových platformách. Děkuji a hezký den.